Jakube, ty jsi mi zase sežral svačinu! Ten Big Mac byl tvůj? Jaký Big Mac, byl to Big Tasty se slaninou! Ten jsem určitě nejedl já. Ale, a kdo jiný by to asi byl? Vidím, že máš ještě majonézu na rtu. Třeba to byl Fiola. Já jsem koukal na kamery. My jsme si podobní. Kvůli díře mezi zubama? Prostě jsem to nebyl já. To byla dobrá hádka. Zítra se pohádáme znovu. Jo, OK. Proč poslední dobou máme rádi hry, kde se mezi sebou hádáme? Máme rádi ten adrenalin, vymýšlení lepších argumentů, ten pocit, když bodneme dozad svého nejlepšího kamaráda, který by to od vás nečekal? Vše z toho zní dobře. A na všem stojí hry, kterým jsme zašli říkat susy hry. Od anglického slova suspicious, čili podezřelý. Každá z těchto her je založena na tom, že se skupina lidí musí dostat do bezpečí nebo odhalit zlé hráče, kteří jsou právě tím nebezpečím. Celé tohle zjišťování doprovází sociální interakce, při které sledujete činy postav kolem vás. Někteří vám ovšem budou lhát nebo vám nebudou věřit a zde začíná ta sranda, která rozhádá i ty nejklidnější. Tyto situace jsou mnohdy zakomponované do scénáře, který je pro pochyby jak dělaný. Zrádce, který s vámi cestuje na vesmírné lodi, kde není úniku, vrah, který ukájí své choutky, zatímco vy spíte a ani netušíte, zda se vůbec budíte, nebo posedlý kanibal, který vás spolu s nesnesitelnou zimou bude táhnout ke dnu svého žaludku. Atmosféra u takových her dělá hodně, ale nejlepší na tom je to, že tuto atmosféru vytváří hlavně účastníci zájezdu, kteří mnohdy jedou bez pátečního lístku. A je jedno, jestli hrajete graficky promakanou hru s detailními záběry na upadávající končetiny, nebo hru, při které chodí barevné postavičky dokola. Pochybnosti a nedůvěra jsou vždy stejné, a to klidně, pokud koukáte jen na kartičky. Fantazie a přehrávání reálných či iracionálních scénářů vás zdeptá až. Celý tenhle koncept začal ještě předtím, než jsme mohli usednout s kamarády za klávesnici a hrát hry online. V roku 1986 vznikly hry Mafia a Werewolf, což byly v podstatě stejné hry, kde zrádce byl buďto skrytý mafián, nebo krvelačný vlkodlak. Hra probíhala v jedné místnosti, ve které jste seděli v kruhu a snažili se dostat jeden druhého skrze karty, které vám řekly, co jste za roli a jaké schopnosti můžete použít. Každé kolo se dělilo na dvě fáze, a to den a noc, přičemž v noci se probouzeli vlkodlaci a určili si svou oběť. A ráno všichni dedukovali, kdo je onen zrádce. Tedy všichni až na neboštíka, který schytal kousanec do krku. Jednoduché, vtipné, hravé. V Česku můžeme tuto hru znát i pod názvem Městečko Palermo, které vychází právě z těchto pravidel a nahrazuje vlkodlaka masovým vrahem. Přesná definice těchto her zní sociálně dedukční hry. Jelikož Werewolf byl velice oblíbený, začaly se tyto hry vyvíjet. S větším karetním zaměřením se objevila hra Secret Hitler, kterou si dnes můžeme zahrát dokonce i v prohlížeči vašeho počítače. Jeden hráč hraje za Adolfa a snaží se být zvolen kancléřem a jemu neznámí nacisté mu pomáhají. Zbytek hráčů se snaží přijít na to, kdo je kdo, vyhnout se scénáři, kdyby se Hitler dostal k moci a odstranit ho, dokud je čas. Samozřejmě s vývojem těchto her se sunul i vývoj digitální a doba si vysloveně žádala, abychom využili pro tyto koncepty počítač a internet. V roce 2003 se představila hra Space Station 13, která měla dokonce i podporu online hraní. V tomto titulu byla posádka uvězněna na vesmírné lodi, na kterou zaútočili veršelci. A ano, jsou dost podobní veršelcům ze známého filmu Veršelec, protože tím taky byla tato hra inspirována. Už zde fungovaly profese, které vám propůjčovaly schopnosti, ať už pro záchranu posádky, nebo pro její selhání. O Space Station 13 jste možná dosud neslyšeli, protože i když nápad to byl zajímavý, tak volně dostupný engine Beyond, na kterém hra fungovala, byl tak nespolehlivý, že hra ve výsledku připomínala jeden velký LSD trip. Ale co bychom chtěli od experimentování v roce 2003? Experimenty, které nám přinesly žádané ovoce, ovšem přišly spolu s výborným editorem z dílny Valve, a to Garry's Mod. Vznikalo zde tolik zábavných modů, že koncept suzher na sebe nenechal dlouho čekat. V roku 2009 vznikl mod Trouble in Terrorist Town, vzhledově podobný CS-ku. S teroristy jste se snažili přežít na speciálně vytvořených mapách. Systém hry v základu pojednával o dvou vrazích, kteří měli za úkol zabít všechny nevinné a nenechat se odhalit jak nevinnými hráči, tak hlavně šerifem, který měl zase za úkol tyto dva vrahy zneškodnit. Podle úspěchu jste získávali peníze a mohli si koupit vybavení, které vám ulehčovalo splnění role, kterou jste dostali. Tento mod byl velice oblíbený, jednoduchý na pochopení a ještě dnes je možné si ho zahrát, protože má stále aktivní základnu hráčů. Když se odpoutáme od modu a budeme pátrat po samostatné kvalitní hře, která nám přinesla profese, sociální dedukce plné pochyb,
dostaneme se do roku 2014, kterým bych řekl, že odstartovali pořádné susy hry, které dneska mnozí z nás milují. Hra Town of Salem nám přinesla základy všeho, co potřebujeme pro napětí, správnou hádku a zradu. Byla však obohacena o skvělé role, které do každého kola přinášejí nové taktiky. Town of Salem je stejný jako Werewolf nebo Mafia, o kterých jsme mluvili hned ze začátku, ale všechno je přepracováno do roztomilé digitální formy. 15 hráčů se každé ráno sejde na dvorku Salemu, aby se pobavili o tom, co zjistili přes večer. Tento počet se ovšem radikálně zmenšuje, protože mezi obyvateli jsou zrádci, kteří chtějí městečko pouze pro sebe. Soupeřící týmy hodných a zlých proti sobě každý večer používají schopnosti, které posouvají vyšetřování dále nebo jej naopak komplikují. Mezi dobrými rolemi můžeme najít například jedince, který umí špehovat, co se děje ve vedlejších domech, po vzoru staré Kropáčkové. Můžeme zde hrát i za šerifa, který odhalí nepřátelskou roli, nebo stopaře, který sleduje, kam jeho cíl večer šel. Za zlou stranu vám poslouží role jako například vyděrač, který zamezí výpovědí určeného hráče na další kolo, nebo uklízeč, který po zabití oběti skryje její roli. Existují i neutrální role, které mohou hrát sami na sebe. Třeba roznašeč moru. Ten si libuje v tom, že než se vrazi a oběti dohádají, on mezi tím roznese mor po celém městě a vyhraje. Rolí je přes 40, takže je zajištěno, že žádná hra nebude stejná. Nejnovější verze tohoto konceptu, kdy stojíte v kruhu a povídáte si, je titul Fame, který je přepracovaný, modernizovaný Town of Salem. Graficky je to sice roztomilejší, ale chudší verze Buclatých hromadek něčeho, co řeší úplně stejný problém jako obyvatele Salemu. Fane vyřešil některé neduhy a je uživatelsky přívětivější než Town of Salem. Pokud by vás role a systém hry zajímaly detailně, koukněte se klidně na naše preview, které jsme věnovali speciálně Fane. No a pokud se vymotáme z kruhu vlkodlačích Palermo Salemovek, pomalu se dostáváme k hrám, kde nehraje roli jen sociální komunikace, ale i váš pohyb, který je obohacen o prozkoumávání mapy a plnění úkolu, abyste se vymanili z uzavřených prostor a utekli vrahům. Gelu? Myslím, že nebude na škodu začít hrou, která vdechla druhý život celému tomuto žánru, který teď roste jako houby po dešti. A tou hrou není nic jiného než Among Us. V roce 2018 vznikla tahle hra a... nic. Chvíli se hrála a byla fajn, pak se po ní slehla zem, protože neměla dostatečný ohlas a moc lidí o ní nevědělo. Po 2 letech si na tento titul vzpomnělo několik streamerů, což dalo za vznik chemicko-sociální reakci a proběhla exploze. Among Us se na nás vyvalilo z Twitche, YouTube a disku počítačů. Bylo naprosto všude, šířilo se rychle než covid a pravděpodobně i díky němu. Postavičky Among Us jsme mohli vidět jako promo obrázky k hrám, které měly s originálem pramálo společného. Dokonce i velké tituly jako třeba Fortnite si propoučilo mechaniky a skoro i mapu a vůbec se tím netajili. Dívíme se, že tato stvoření nepřikládali i do Happy Mealu, i když... Posádka o 10 astronautech, kteří se snaží dostat z vesmíru domů, plní úkoly potřebné pro fungování a musí zjistit, kdo z posádky je mimozemský zrádce, který je chce zabít, to je scénář inspirovaný kultovním filmem The Thing. Prostě si takhle děláte úkol a hledíte si svého a pak přijde kamarád, kterému jste věřili, otevře ústa a jakmile cítíte jeho jazyk v žaludku, víte, že něco není v pořádku. A že to celou dobu byl kamarád s nevýhodami. Pomocí kamer, nástrah a dedukčních schopností pak musí ti dobří přijít na to, kdo je vrah. Nebo vrazi musí pomocí schopností redukčních vyhladit posádku. Koncept jednoduchý jak facka, kterou dostanete od Mzáka. Tvůrci Among Us si všimli zájmu a během let místo Among Us 2, které plánovali, začali do původní hry přidávat nové mapy a role. Byl to jeden velký boom. Ale bohužel čím větší zájem o hru je, tím víc se o ní musí vývojáři starat a věnovat svým chlebodárcům co nejvíce obsahu. V čemž Innersloth selhal a nestíhal dodávat důležité změny, které hráči požadovali. Updaty sice přicházely, ale pozdě a s malými změnami. Vznikaly kopie Among Us, které se snažily tyto neduhy vyřešit a jedné hře se to povedlo se vším všudy. Vyřešila aplikování funkčních a zábavních rolí. Vyřešila voice chat, který by fungoval přímo ve hře v závislosti na vzdálenosti ostatních. A to vše zadarmo.
Gus Gus Duck vyměnilo vesmírné cestovatele za husy a vražedné mimozemšťany za špehy v podobě kachen, které se snaží zapadnout za každou cenu mezi ty hodné a pokud se nikdo nedívá, pomalu počet hus snižovat. No, pokud je něco opravdu slavné, ale nestihá to jít s dobou, vždy přijde někdo, kdo posune laťku na další úroveň. Kombinace rolí, jako například vražedného morflinga, který se na chvíli přetělí na jakéhokoliv člena posádky. Nebo holuba, který má za úkol nakazit všechny žijící v jednom kole dříve, než je kachní špehové všechny popraví, v kombinaci se zábavnými hádankami posunula titul zase někde jinde. Důkazem je jeho oblíbenost, a to hlavně i na české scéně. Kdo to tady celý p***al? Promiň, já. Okay. Začala, je lepší. Promozy, kam jdeš? Co? Tě poplival, víc nebo něco. Nepoplival jsem tě. A co jsi tak vysmál? Tady zafungovala jednoduchost. Samozřejmě najdeme i tituly, které sazí na atmosféru, pěknou grafiku a situace, které byste v reálu nechtěli zažít. Nový rozměr SUS her přináší například Dread Hunger. Posádka 8 členů je uvězněna na jedné ze 3 map, kde jsou všichni sužováni zimou a hladem a v těchto podmínkách se snaží spolupracovat, najít palivo do lodě a dostat se do otevřených vod a uniknout. No a nebylo by to ono, kdyby 2 z 8 členů nebyli okultističtí kanibalové a nechtěli ostatním dovolenou v těchto přátelských podmínkách prodloužit nejlépe až na dosmrti, což zvládnou během zhruba 4 herních dnů za pomoci vyvolání mlhy, přes kterou nejde nic vidět, děláním naschválů a posíláním nenasytných ghoulů na od lodě vzdálené jedince. Čím déle se dokážou kanibalové tvářit nevinně, tím je pro posádku složitější přežít. A pokud vysloveně nemáte rádi lodě a chcete si i tak užít chlad Norska, tak je tu i menší, velice podobný titul Killer in the Cabin. Ten se měl dokonce i možnost hrát s vývojáři, než hra oficiálně vyšla, a s dobrým nápadem i tým o 2 lidech dokáže vytvořit velice zábavnou hru, ve které nevěříte absolutně nikomu. A jsem moc rád, že jsem nahlédl, jak se takové hry vlastně vytváří. Podobných menších her vzniká ovšem více, a to i na mobily nebo speciálně na konzole. Je skvělé, že tyto tituly jsou znatelným důkazem toho, že nezáleží na grafice, ale na scénářích vytvořených naším důvtipem a kreativní sociální interakcí. Vzniká nespočet vtipných situací, u kterých si se lžeme a hádáme se, ale uvědomujeme si, že pro zábavu je třeba oddělit realitu od her a dokážeme se sami vžít do podezřelé role, která pobaví jak nás, tak i sledující okolo.